Těšíš se na zimu, ale nechceš sedět doma? Pojď s námi na Ice Camp. Lyžování, zimní hrátky, natáčení, hry i různé úkoly. To vše a mnohem víc si pro tebe připraví youtubeři s odbornými instruktory. A bude to stát za to. Těš se na 8 nabitých dnů s youtubery, bombastickým programem, výukou lyžování a snowboardingu pro začátečníky i pokročilé. Nepřijdeš o diskotéku s youtubery ani o táborák. Budeme mít grill party. Společně jsme již terén obhlédli a vše vyzkoušeli i bez sněhu. O prázdninách neseď doma a zažij první lyžák s youtubery. Registrace běží. Přihlas se, dokud jsou ještě volná místa. Určitě přihlas odběr na náš kanál, mrkni na další videa a doraž na Ice Camp.